Než se vrhneme na besedu, tak je tady na prvním puntíku na papíře napsáno, mohli bychom si na besedu sednout do kruhu nebo do tvaru podkovy, aby jsme si viděli do obliče a seznámit se. Já jsem to počítal, je nás do 50 a minulý jsme to měli workshop, tak se nás 48 do kruhu vešlo. Takže kdo je pro? Ano, uděláme kruh. A protože ještě bylo trošku kávy, trošku čaje, trošku pití a několik sušenek, tak si dáme 5 minut. My mezi tím budeme tady kroužit a pak se vrhneme na tu besedu, na kterou máme ještě nějaký čas. Tak, děkuju, že jste zůstali v hojném počtu. Toto bude lepší. Ještě bych přece jenom zkusil podržet ten otravný mikrofon. Za prvý je výhoda, že může mluvit jenom jeden, což se často hodí. A za druhý třeba si to někdo pustí na internetu, jako my si pouštíme jiný záznamy diskuzí odjinud, většinou teda z Prahy, že jo, to se budeme nalhávat. Tak, vrátíme se k otázkám, co jsou zaparkovány. Jsou tu dnes i učitelé a ředitelé, takže ty, co to řídí, ředitelé. Loni to bylo tak 40% učitelé, 60% rodiče. Kdo je tu rodič a není zároveň učitel? A kdo je tu učitel a může být i rodič? A kdo je tu ředitel, jmenu ředitelka? Vím o 2, 3, včetně pana Derfla. Tak, tím jsme to asi zodpověděli. Jak se jmenuje spolek na podporu učitelů, o kterém mluvil pan Derfle? Trvalá obnova školy. Odpovězeno. Na druhé stránce jsem nic nenašel, takže máte pouze Facebook. Pouze Facebook. Odkaz je i na našich stránkách, takže už je to prolajkováno naskrze. Takže. Tak, kdo jste se chtěl na co zeptat? Já mám spoustu dotazů, ale mám začít teda. Já jsem měl dotaz asi tady na pana Feřčeka, ale budu rád, když budou reagovat i další lidé. Jak je to teda s tím tlakem na to zřizovatele, v případě teda ty základní školy na to město? Když ty učitelé mají jasně formulovaný ten požadavek, a samozřejmě narážíme na to, že to je někdy problém, protože obecně to formulovat je snadný, ale ty konkrétní cíle se vymezují hůře. Když už mají tyhle požadavky, co to město má jakoby za páky na tu změnu? Protože argument je, my vlastně s tím nemůžeme nic dělat, to je v rukou ředitelů a ty zase říkajte věci zřizovatele a je to takový zaklesnutý do sebe. Tak jak se to potkal třeba jinde? Kolega říká, že možná na to odpoví nejdřív on, tak já se potom připojím. Na to vám můžu odpovědět i já, jako ředitel školy, nebo kolega. Stát by měl podle nějakých zákonů garantovat úroveň vzdělávání. Od toho roku 2005, kdy vstoupily nějaké rámcové vzdělávací programy do hry, tak pokud něco řídíte, musíte mít nějaký volant nebo opratě, jak to řídit, že? A stát se tady toho vzdal. Takže proměnil vlastně školy ve firmy, samostatně hospodařící a samostatně si rozhodující, na které v podstatě nemá absolutně žádný vliv. Čili stát má garantovat úroveň vzdělávání, ale nemá jakoukoliv páku, a dokažte mi, že ano, někdo tady, jak ovlivnit to, co se v té škole děje. Může tam poslat Českou školní inspekci, to je tak všechno, ta zjistí, že škola nic neporušuje, že prostě funguje tak, jak podle právních norem fungovat má. A jinak ten stát nemá absolutně žádnou moc nad tím, co se v té škole děje. To je pouze a jedině v rukou ředitele. A pokud se ptáte na zřizovatele, tak ten tam má, v podstatě se dá říct, že největší vliv má na to asi ten zřizovatel, ale jenom nepřímý, protože po právní stránce nemůže zřizovatel nijak nařídit té škole
nějaký směr. Nemůže ji ovlivnit ani personálně, pouze nepřímo. Může vyjádřit nějaký svůj názor nebo domněnku, ale nemůže žádným jiným způsobem do té školy jakoby zasáhnout. Snad jsem řekl všechno. Jo. Já bych vlastně jako věcně s tím souhlasil. Možná bych některým těm pasážím přisknul jiné znaménko, než tak jako cítím z toho, co vy říkáte. To je samozřejmě pravda. Jestli může zřizovatel nějak o podobě školy rozhodovat, tak opravdu jen tím výběrem ředitele, protože v tu chvíli to má nějakým způsobem v ruce. Ten ředitel přichází s nějakým projektem, co by s tou konkrétní školou chtěl udělat. A zřizovatel, je-li alespoň trochu osvícený, si může vybrat lepšího ředitele. V tomto smyslu určitě to určitě možné je. A já bych ale tam zdůraznil jakoby jednu věc, která už tady padla, když tady kolegyně mluvila o CIO škole, a která mi přijde hrozně důležitá. Na všech rovinách toho systému se vlastně osvědčuje jako jedna věc. Jestliže učitel vůči svým žákům nebo svým žákům poskytuje určitou autonomii a podporu, aby mohli se rozhodovat, co budou dělat a mohli to dělat svobodně a zároveň dobře, tak stejným způsobem se má chovat ředitel vůči svým učitelům, zřizovatel vůči svým ředitelům nebo řediteli, podle toho, kolik jich má, a v zásadě ministerstvo vůči těm zřizovatelům. Ta debata se dneska vede o to, jestli ta míra volnosti těch ředitelů u nás, jestli není příliš velká. A je pravda, že ona je věcně velká. Když se podíváte na vzdělávací systémy v jiných evropských zemích, tak málo kde byste našli tak velkou autonomii ředitele, jako je u nás. Jo. To je opravdu věc k debatě, už jenom proto, že tedy bohužel osvícení zřizovatelů se mnoho nevyskytuje. Jo. To znamená, a opravdu v těch školách se ta kvalita odvíjí od kvality toho ředitele. Prostě tady to padlo taky už několikrát. Ano, může být nějaký učitel, který je výborný, který něco dělá dobře v té konkrétní třídě, ale ve chvíli, kdy nemá podporu ředitele, tak je to prostě krátkodobá záležitost. Stačí, aby onemocněl, odešel, otěhotněl, cokoliv. A vlastně ta jeho práce se vsákne prostě do podloží a nikdo ji nikdy nenajde. To znamená, že ten ředitel je hrozně důležitý a bohužel u nás dobrý ředitel vzniká náhodně. Jo, prostě to, že se objeví na škole dobrý ředitel, je schoda dobrých náhod. To není jako systémová záležitost. A samozřejmě tím pádem debata, a teďka narážím na to, co pan kolega říkal, jestli by teda to ministerstvo nemělo mít alespoň nějakou možnost ovlivnit podobu těch škol tím, že dejme tomu, má silný hlas při jmenování těch ředitelů, to je debata, která je rozhodně na místě. Já přiznám se, na to nemám jasný názor, protože vidím jasný argument pro i proti, ale rozhodně, protože se kvalita škol odvíjí od ředitelů a je pravda, že ministerstvo dneska nemá žádný nástroj na řízení vzdělávací politiky, kromě obecných dokumentů, to problém je a nějak by se řešit měl. Děkuju za odpověď. Tak, kdo naváže? Nebojte se toho mikrofonu, doufám, že mi to pošetujete. Dobře, já jsem měl teda potom další dotaz. A to bych možná třeba chtěl slyšet jakoby odpověď od všech, protože u někoho tuším, u nikoho ne. Jak vidíte výhody a případně rizika té vlny těch zakládání těch svébytných škol, právě pívete, to je něco o tom čet od vás, ale zajímat mě další názory. A těch svébytných škol, jaký jsou tam rizika, jaký vidíte výhody ze svého pohledu třeba právě to říct. Já bych začal u pana Derfla možná, protože vy jste říkal, že jste o tom i uvažoval, nebo výhody. No, výhoda je to asi pro ty rodiče, protože oni najdou nějaké řešení situace. No, na druhou stranu si myslím, že dneska
těch škol vzniká poměrně hodně, a když jsem to tuhle nějak jako počítal, tak jich není 50, vzniklo jsem za minulý rok a další se chystají. A já si myslím, že to začíná jako vířit ten rybníček toho českého školství, protože ze škol odcházejí dobrý učitelé, nebo ty nejlepší možná, který si ty školy stahují, odcházejí děti, zatím těch dětí je dost, ale za pár let to může být problém. A zřizovatelé, jsme se o tom bavili, zřizovatelé si můžou začít pak drbat hlavu, že zaspali možná ten okamžik, kdy mohli s tou svou školou něco dělat a třeba neudělali a najednou to mají půlku dětí a půlku peněz. Jo, ale to asi nebylo úplně takhle myšleno. Jako, já v tom vidím výhodu, že to vzniká. Já jsem byl asi před 10 lety v Dánsku a tam stát udělal takový krok, který chtěl dělat pan ministr jeden, a to, že rušit malé školy a zakládat takový ty větší, těch 600 dětí a více, slučovat to z nějakých ekonomických a jiných důvodů. A tam se to rodičům nelíbilo a začali právě zakládat desítky malých škol, které vznikaly tímhle tím způsobem. Tam se mi líbilo to s tou uklízečkou, protože tady třeba skutečně neměli na všechno peníze, tak si děti uklízali sami. Jednou za měsíc tam přišli rodiče a udělali velký úklid. A takovýma různýma způsobem vznikly tam opravdu spousty škol a začalo to fungovat a ten stát vlastně najednou koukal, co se to tam děje, protože oni to chtěli jinak a ty rodiče to vzali vlastně jakoby do svých rukou a fungovalo to taky ještě možná lépe. Jo. A já jsem čekal, kdy ta vlna přijde k nám a najednou tady během těch dvou posledních let se to začíná tady dít. Jo. Jakoby se něco jakoby stalo a vzniká to tady. A fakt jsem s tím úplně překvapený, že to takhle je. Ale líbí se mi to, že je tady nějaká alternativa, když si myslím, že to vlastně neřeší vůbec problém našeho školství. To řeší problém těch rodičů, nabízí to nějaký příklady, které třeba jsou hodné následování, nebo taky ne v některých případech, ale v každém případě jako to školství jako takový, mám pocit, že to jenom sleduje a jednou se možná bude divit. Jo, že to... Fajn. Mohl bych ještě reagovat předtím jenom já, protože vy jste nakous něco, možná to s tím bude souviset. Já jste říkal, že to může jakoby pomoct tomu školství, nebo že to odčerpává ty lidi. A tam je potom vidět trošku ten rozpor třeba mezi tím pohledem toho ministerstva, který to chce nějak směřovat, toho ředitele a toho rodiče. Protože jedno z těch rizik je, vy si založíte školu, tím jako to segregujete ty děti a i ty dobrý učitele vytaháváte. Ale co má teda ten rodič na tom malém městě, kde prostě není ta nabídka jako ve 100-tisícovým, 150-tisícovým městě, teda vlastně udělat. Protože on, aby šel podporovat nějakou školu, která mu nezaručí nic, protože skvělý učitel bude na rodičovskou, bude nemocnej nebo přejde do soukromé školy úplně jinam, tak co má jakoby vlastně dělat? Tak to jenom, aby při těch dalších komentářích, že tam je ten pohled jiný. Jeden pohled se zlepšovat to školství jako celý a horizont 15 let je jakoby skvělej a blízko, ale já když mám doma 5letý, 4letý dítě, tak horizont 15 let je mi prostě je mi jedno. Tak to jenom, že na to jako narážím často, tak jsem to chtěl říct předtím. Děkuju. No já jenom vlastně potvrdím oba dva ty názory, no tak důvod, proč to ty rodiče dělají, je proto, že se ty děti nedají zamrazit, že jo. A oni by jako jinak počkali třeba, ale prostě nejde to. Ale to znamená, jako jednoznačně ty nové školy jakoby kypřejí ten systém. A to je jejich jako velká výhoda. A jenom na to říkám jednu věc. Prostě nejásejme příliš nad tím. Jo? Prostě ten trend je rizikový. Jestliže dneska se týká maximálně jako 5% systému, tak je to něco, co ten systém pohání dopředu. Ve chvíli, se to bude týkat 30% systému, tak to znamená rozpad toho systému. A to je prostě velký riziko. Protože to, že tyhle ty školy přispívají k selekci, to bohužel o tom není sporu. To tak jako jednoznačně je. A já jako doufám, že teda ten stát by na to mohl zareagovat, že jako si všímá, že mu ty jako lidi někam utíkají a že by s tím tady, že volejí nohama, že by s tím něco měl dělat. Možná, že dokonce jako to i ty politici začínají trochu vnímat, ale pokud ten trend nezachytí, tak skutečně hrozí problém. A jenom poslední věc, ten trend opravdu je, já ho vnímám si jednoznačně, že to je ovlivněno dorůstající vzdělanější generací rodičů.
že to jsou lidi, kteří většinou mají zahraniční zkušenost, buď studovali, byli se tam podívat, nebo tam chvilku žili a prostě vědí, že to jde jinak a jim už nikdo nebude vykládat, že to jinak nejde, protože to prostě viděli. Že? Chcete reagovat? Tak díváte, paní Smolová. Tady, co říkal pan Pestek, že hlavně už některý ty mladí rodiče už třeba z těch škol jako vyšli, že jo? Takže oni mají sami i u nás jakoby zážitek toho, že to jde jinak, protože sami prostě v takové škole jako vystudovali. Takže ani třeba nemusí úplně nutně do zahraničí a to mi přijde prostě jako úžasný, že už jsou i takový, že jo? Když my máme 25 let valdorskou školu, tak my už máme jejich děti vlastně v prvních třídách třeba. A přesně jak říkáte, to už nikomu jako nenakukáte, že má jako zatnout zuby a ty děti tam zase odevzdat, že to systém. A oni vám je zpracují hezky prostě do těch. A dají vám je do těch průmyslových zón, že jo. Já bych třeba ještě na to zareagoval, já bych viděl pozitivní to, že máme tu svobodu, že? Takže když to teda převedeme na to, že teda škola je firma, tak tu máme nějaký zákazníky s nějakou poptávkou a já jako podnikatel chci uspokojit, anebo nechci uspokojit, nebo chci uspokojit určitý segment těch zákazníků. A mám tu svobodu, nebo vy jako rodiče máte tu svobodu, že můžete si vlastně vybrat, tohle mi vyhovuje a tohle mi nevyhovuje a podle toho se rozhodnete. Že? Tam vidíte například třeba pana ředitele, že má v okolí obce a města, kde jsou školy a jsou rodiče, kteří řeknou, tady, tohle to mi vyhovuje, tak sem to dám, anebo mi to nevyhovuje a budu třeba dojíždět do nějaké jiné školy. Takže v tom bych... No, myslím, že skoro každý záleží asi na vzdálenosti a tak dále. Že bude mít volbu opravdu, že si může vybrat to, co by si představoval pro své děti? A to jsme ve velkém městě. A to, když je nás tady asi 50 a možná, že každý z nás má úplně jinou představu. My jsme tady o tom diskutovali, jak vy si představujete dobrou školu, jak vy, jak kdokoliv z vás. Každý má trošku jinou představu, co je pro něj ta dobrá škola. Určitě, takže to je těžký říct, uspokojit jakoby, jo, požadavky každého. Já chci upozornit, že si třeba na své vlastní zkušenosti jsem teda přesvědčená, že vlatovské školy jsou zhruba srovnatelné, nebo žádná se nevymyká tím, že by opravdu zkoušela něco nově. Taky myslím, že to ukazuje i to, když se teda skupina rodičů snažila najít někde podporu pro svůj nový program, taky nedostala na žádné škole klatovské, pokud vím, jestli jsem to tak zaslechla. Jo? A teď se vraťme na nějaký vesnice, odkud se nedá dojíždět. Tak tam potom ty rodiče nemají vůbec žádnou volbu. Takže já tuhle volbu strašně závidím velkoměstům, že opravdu může třeba dojíždět dítě 30 minut, 40 minut, můžou si vybrat školu. Ale nenamlouvejme si, že to jde jinde. Krátkou reakci, v zásadě máte pravdu, ale ten, přece jenom ten systém se posunul natolik, že skoro všude jako by už v nějaké snesitelné vzdálenosti, bavíme se o nějak třeba 20-30 kilometrech, najdete školu, která jako je jiná. Nevím, jak je to v Klatovech, to zrovna neumím posoudit. Jo, to jsem pochopil, jasně. Jo, ale jako já tím jenom chci říct, že dneska už to nejsou jenom ty velkoměsta. Jo, že prostě tady ten posun nastal, jenom abyste měli představu, máme asi 4100 základních škol a ten počet těch soukromých, což znamená, to neznamená nutně, že jsou to ty inovativní, to se úplně nekryje, tak těch je asi okolo 200. Ale zároveň je tady velké množství státních nebo veřejných škol nebo obecních škol, které se dají považovat za inovativní. Takže ta situace je o něco lepší a dokonce bych řekl, že dneska je to tak, že jsou spíš výjimečná místa, kde opravdu ani v širokém okolí nenajdete nic, co by přinášelo aspoň trošku něco nového.
Když je to v Klatovech, to se vám omlouvám. Já na jedné klatovské škole učím, takže mluvím z vlastní zkušenosti. Myslím si, že na dobré z těch klatovských škol učím, ale právě proto, že vidím situaci, si myslím, dost dobře, tak strašně fandím těm mladým, aby se jim podařilo, nebo těm novým, aby se jim podařilo tady vydupat ze země něco jiného, i kvůli nám, těm ostatním školám, aby nám byli vzorem, konkurencí, aby nás trochu štvali, abychom viděli, že jim rodiče ty děti dávají a nám ne, a aby oni ukázali, že jde jít jinou cestou. Sama už bych na některý z těch škol učit nemohla. Já mám strašnou radost, že dcera učí ráda na stejné škole, moc jí to přeju, ale já už bych na to neměla, protože jsem ta stará, jsem vzdělaná v jiný době, neumím to tolik, ale právě proto, že vidím úroveň našeho současného školství, tak moc fandím těm mladým, kteří to umí jinak. A věřím tomu, že se někam dostanou. Ale teď by bylo strašně fajn, kdyby to město pomohlo vytvořit podmínky. Kdybychom my mohli ostatní nějak pomoct, strašně rádi si myslím, že bychom pomohli. Ale nevím jak. A moc vám držím palce, aby se vám to povedlo. Já jenom zareaguju. Cio škola, to je přesně to, co tady i zaznělo, nebo tady pan ředitel to říkal. Každého z nás, i mě to napadlo, udělat si svoji vlastní školu, tak jak bych měl představu. Vím, že teďka třeba v Českých Budějovicích vzniká nová škola. Tam je to v té situaci, že tam přijde ředitel školy, nebo ředitelka tam je teďka, a ta už rok dopředu ví a bude si vybírat v podstatě žáky, rodiče i ty učitele. Jo, ona dostane budovu, vybírá si kompletní vybavení a tak dále. V klatovských školách a i v jiných školách prostě přijde třeba i nový ředitel a ten ředitel už tam má třeba 20-50 učitelů, třeba i našeho typu, že? Protože jsme asi stejná věková kategorie. A už tam má nějaké žáky a už jsou tam zajeté nějaké prostě zvyklosti a koleje. A teď změnit, proměnit tu školu a říct, ne každý je třeba tak poctivý a dokáže to přiznat jako vy, že řeknete, já už bych asi tohleto nedokázala, ale přesto to neznamená, že jste špatná učitelka. A určitě, no jasně, ale někdy je to tak stavěno, že ten, kdo jakoby učí tradičně, byť skvělé a budou vaši žáci třeba na vás mít úžasný vzpomínky a budou říkat, když nás učila paní učitelka Beranová, to byla nejlepší učitelka, jakou jsem za celý život zažil. Ale přesto, no, může to tak být a taky nemusí, že jo, záleží, jak si s kým sednete. Tak dneska je to stavěný někdy i do té role, že co je klasicky, je špatně a to, co jo, to je jako postaru, jak je to špatně a to, co je alternativní nebo Montessori, nebo, tak to je jakoby to správný. Ale abych nemluvil dlouho, chápu to, že ředitel, když si postaví tu školu, jako je tady třeba SCIO, udělá si tu svoji soukromou, vyběrá si tam ty žáky, řekne toho jo, toho ne, toho jo, tady toho kantora chci, udělá si tam nějaký personální výběr, tak si udělá úplně super školu na zelené louce, ale ředitel, který třeba má tady jako v Klatovech už nějak daný ty podmínky, hrozně obtížně, kde jsou všichni tyhle tě zaměstnané na dobu neurčitou, hrozně těžko bude s tím asi hýbat. A pořád ještě nerozumím tomu, že vy jste teda v spole, který už tady několik let působí, sedli jste si někdy se zřizovatelem a spolu s těmi řediteli a nějak tam proběhly ta výměna těch informací a ty požadavků a nějak na to nereaguje, protože vy jste docela velká síla, takže když jakoby 50 rodičů roku, že by tady vznikla takováhle škola nebo třída, my bychom tam těch 50 jakoby dětí dali, tak to jo, jestli jako já nemám žádný informace, takže nevím. Zareaguju, protože tohle je asi dotaz, který možná zajímá víc lidí, to se mě na to ptají. Já jenom tady jsem na začátku nepředstavil, to je pan ředitel z Bolešinské školy, aby jsme se dostali tou lokací tady k těm Klatovům. Jednání s řediteli škol a zřizovatelem tady v Klatovech proběhlo ještě před loňským ročníkem tady toho setkání.
A říkám, cílem nebylo někoho přemlouvat, aby se proto natchnul, ale dát mu najevo, že je tu taková poptávka. Samozřejmě, i když nás tu sedí 50, tak rodičů je 35, který se známe, a z nich v jeden rok nastupuje 7 dětí. To znamená, tím klasickým tlakem přijdu před radnici se 100 lidma, že chceme dostihový závodiště, tohle vzniknout nemůže. Jo? Ale to, že my se známe 7 lidí, neznamená, že někde teďka jako neběhá pokud jíkla to v dalších prostě 12, aby to naplnilo tu třídu. To je jedna věc. Takže, abych se vrátil. Jednali jsme s tím zastupiteli města, vlastně se všema místostarostama, se starostou, se všemi řediteli, pak jsem se ještě se všemi setkal osobně. A ten výstup je přesně, jak říkal tady pan Festek, že buď to už dávno děláme, co vlastně chcete, dejte sem dítě a bude to dobrý. A jsem říkal, dobře, tak já k vám dám jako dítě a jak to teda zjistím, jak se to u vás dělá, tak buď byla nabídka, tak se přijďte podívat. ŠVP, no to neštěte, to je jenom takový jako papír, to vám nic neřekne. To už mě trošku jako říkal, aha, tak dobře, tak jo, tak to nebudu číst, přijďte se teda podívat. Tak a celá ta úvaha, proč se to, jakoby jsme se ničemu nedobrali. Takže vy mi říkáte, že ŠVP mi neříká o té škole nic a říkáte, že to je až na jednu školu, neříkám, že všichni to říkali. Tři školy říkali, je to strašně individuální učitel od učitele. Jedna škola tvrdila, my máme, všichni učí stejně, ale ŠVP nám visí teda zamčený na chodbě a do školy nesmí učitelé a na internetu není. Takže tím to trošku jako mi neobjasnila paní ředitelka. A ty ostatní říkali, je to individuální, je to na učitele. Říkáme, no dobře, tak když už teda je to takhle individuální, tak aspoň pro ty rodiče, kteří nemůžou zmrazit ty děti, můžeme zjistit, jakýho budou mít to učitele, aspoň, i když to není, je to prostě volatilní řešení, že jo. Paní učitelka je šikovná, ale je hezká, tak bude prostě na rodičovský dovolený brzo a potom pak tam jako seženete. A protože nemáte žádný směrování školy, tak tam jako seženete někoho, taky v druhým nejřidším okrese se to schání blbě, to já jako chápu, ale jako rodiče je mi to vlastně jedno. Takže dobře, tak až si aspoň vyberu toho učitele. Jo? A konkrétní příklad, tady na naší škole to nejde, tady to jde, ale nevíme, kdo to bude. Tady víme, kdo to bude. Fajn. Před zápisem týden telefon, dobrý den, pane ředitel, můžeme se tam přijít jako podívat teda na toho učitele, který teďka učí v 5. třídě. Ne, ale můžete se přijít podívat do první. Ale jste říkal, že to je individuální, ten, co má první, bude ve druhý, ten mě jako nezajímá. Kdybyste řekl, že celá škola jede na nějaký vlně, jak mě to zajímá. Takže nevím, jestli nevstřícnost, jak jsem tady zaslech, ale jako trošku nepochopení toho, co vlastně chci. Směrování té školy se nedozvím. Potom, když to člověk jako setkal jsem se opravdu se všema, tím přišlo všechno tak jako na stejno a ne jako špatný nebo dobrý, jak jste říkal, ale nechápající tu naší poptávku a nakonec ani jsme nebyli schopni získat informace. Před 14 dní jsme měli setkání spolku a příznivců a jedna z otázek byla, jak vnímáte úroveň klatovského základního školství nebo jak vnímáte to školství nebo co o něm víte. A jedna odpověď byla, nevím o něm mnoho, což o něm dosti vypovídá. Takže to bylo, jednali jsme s nimi, bylo to do značné části nepochopení, ta náklonnost. Bylo to sice korektní, ale moc jsme se nepochopili a žádný jako vstřícný krok není asi, myslím, že nebude v dobrým době. Já bych k tomu řekl ještě taky další věc, paní Čelka, Lenka Bořánka je tady, jo. Ta měla třeba učit na naší škole a vlastně, že jo, je to tak, že jsme nějak, já myslím, že jste učila, nebo jestli, tak jsme o tom mluvili. A třeba ten můj pohled na to byl, nebo proč jsme se třeba nedomluvila, skončila v Janovicích, je také to, že ona vlastně říkala, já bych chtěla tady učit Hejného metodou, a chtěla bych jakoby to zavést tady a to. Já říkám, super. Ale to, co jsem říkal před chvíličkou, nezačínám na zelené louce. Mám tam nějaké paní učitelky, které nějak učí a znamenalo by to je vyškolit. A protože paní učitelka Lenka je také, jak jste říkal, hezká žena, tak také pravděpodobně odejde brzo na mateřskou. A zase to tam zůstane v tom, že je to ve vzduchu a je to prostě to personální obsazení. Vždycky je to o tom člověku.
Jo, vždycky je to o tom, někdy se mi ptají maminky a říkají, do které školy, když my, jakoby od nás, my jsme jenom do páté třídy, tak jdou na druhý stupeň a říkají, do které školy, která škola je v Klatovech nejlepší. A já jim říkám, na to si úplně vykašlete, protože všechny mají keramickou péc a všechny mají flétnu a já nevím, sbor pěvecký a tak dále. Vyberte si osobnost, vyberte si prostě člověka, vyberte si pedagoga, na druhém stupni je to jedno, protože je bude učit paní Čelka Beranová a Šenkýř a já nevím další. Takže tam je to úplně jedno. Na první stupni tam můžou dostat hodnou paní učitelku a pokud ta paní učitelka ze svého srdce jim může něco předat ze své osobnosti a může nějak jako posunout, tak je to to nejlepší, co prostě dítě může udělat. Jestli bude mít nápis Montessori nebo cokoliv, to je úplně jedno. Takže neexistuje v Klatovech nejlepší škola, nebo lepší škola, nebo horší škola. Vždycky je to o těch osobnostech, o těch lidech, který tam prostě jsou. Oponoval. Jenom v jedné věci. Pan ředitel má samozřejmě pravdu, že když si vybíráte ten tým takzvaně na zelené louce, někdo vám postaví domeček a vy do něj asi dovedete jako děti a učitele, tak je to asi snazší. Ale existuje projekt, který se jmenuje Pomáháme školám k úspěchu a je to projekt Kalinovy nadace a jeho smyslem před léty bylo zjistit, co se vlastně musí stát, aby se začala proměňovat nějaká škola, obyčejná velká státní. Vybrali prostě nějaký větší počet škol a zkoušeli různé věci, třeba jako, když jim zařídíme počítačovou učebnu, pomůže to? Když jim dáme tolik a tolik peněz pro učitele, pomůže to? A tam je jedna podstatná věc, to jsou všechno velké, již běžící školy, čili v tom konzervativním módu, který pan ředitel říká. A po asi 7 nebo 8 letech běhu toho projektu se ukázalo zajímavá věc, že vlastně každá škola je schopná proměny, jestliže má vedení, které chce. Čili já bych vůbec, jako já samozřejmě chápu, že ten konkrétní učitel má vliv, že je důležitý, ale prostě bez toho vedení to nejde. A když to vedení ví, co chce, a druhá věc, kterou oni dělali, oni do těch škol dosazovali mentory. To znamená lidi, kteří nebyli podřízeni pana ředitele, to bylo na tom docela důležité, a zároveň nabízeli těm učitelům pomoc v jejich profesi, v řešení jejich problémů. Já jsem s těmi mentory s některými mluvil, oni říkali, no byla to pozoruhodná zkušenost, my jsme tam nastoupili a všichni nás nenáviděli. A protože nás platili nějaký a vojenu, tam nic jsme nedělali a tak. A tak my jsme tam byli toho půl roku a oni na nás tak koukali skrz prsty a potom půl roce za náma teda přišli a říkali, no dobře, tak jako když teda jste nevypadli, no tak nám teda řekněte, co máme dělat. A oni říkali, no to my nevíme, co máte dělat. Musíte vy vědět, jakože vy jste v té třídě, vy jste ten učitel, ale když budete něco potřebovat, tak my vám jako pomůžeme, my jako najdeme prostě informace, podporu a tak dále. A pak říkali, trvalo to dalšího půl roku, kdy nikdo nepřišel a potom roce jako přišli a říkali, no tak dobře, no tak já zrovna tady, a co s tímhle tím hajzlem mám dělat, že jo? A teďka jako, a začali řešit už nějaký konkrétní problém. To znamená, trvalo to dlouho, ale ty lidi říkali, my jsme byli po 5 letech překvapení, že v podstatě s každou tou paní učitelkou, od kterých jsme nevěřili, že by se vůbec mohla pohnout, tak s každou se nakonec dá pracovat. A ve chvíli, kdy ten učitel zažije ten, jako ten obrat, ten úspěch, to znamená, že ty děti, které tam sedí a tváří se spruzeně, se najednou netváří spruzeně, tak to je pro toho učitele sebekonzervativnějšího jako obrovská spruha. Jo. Takže já jenom, prostě není cesta k proměně školy jenom ta, že si prostě ji založím na zelené louce s investorem a prostě si tam nazvu svoje děti a svoje učitele. Dobrý den, já jsem kolegyně Karlova, taky ředitelka a mám metodu Chraštic kousíček, i když jsem z Katovského kraje. A to můžu potvrdit, protože já jsem nastoupila do školy, kde to bylo všechno jakoby zaběhnuté a prostřednictvím projektu Minimalizace šikany, kde jsme se vlastně taky s Karlem potkali, tak tím, že jsme začali s kolegy, celá ta sborovna vlastně nastoupila do nějakého procesu, kde se učila, jak zacházet s dětmi, my jsme teda to chtěli udělat tak,
aby se u nás ty šikanózní věci nevyskytovaly opravdu jako minimalizaci, jako prevenci. Tak zrovna tak jako vlastně jsme, my jsme se taky potkali na nějakém školení, my se známe, tak jako od hoka. A tak tím, že jsme prošli celá ta sborovna nějakým seminářem osobnostně vzdělávacím, tak se jakoby, a ne moc, jenom se jako ta sborovna maličko pootočila. A i když já to neumím tak jako Karel, tak jako, že to tak jako je, že to tam běží takovým obrovským způsobem, tak cítím, jak ty kantoři jsou spokojenější. A prosím vás, to mluvím o záležitosti 2007, jo, teďka to už je jako nějaký let, ale prostě tam se tak jako pootočilo. A teďka ta škola vlastně běží v úplně jiných kolejích než předtím. A cítím, jak kantoři jsou spokojenější, děti jsou spokojenější. A učíme normálně podle školního vzdělávacího programu, který je v mantinelech rámcového vzdělávacího programu. Lingu pořádku jsme u nás měli na semináři, a kdyby ke mně přišla, tak po nich chňapnu. Chtějí se ženu být. A velice bych stála o to, aby moje děvčata jako chtěli učit hejného matematiku, protože mě to nadchlo, mě to přijde jako naprosto úžasný. A chci říct, že se to jako dá a že stačí, jako někdy fakt to stačí jenom malinko pootočit a pak se to děje pomalu, ale děje se to. Já jsem na takovou zkušenost, že mám prostě paní kolegyně, u který jsem si řekla, no prostě jako s tou se nedomluvím, ta to nedá, to je holka stejně mladá se mnou, že jo. Teď nevím, proč se směješ, teda malinko. No a taky jako za těch 15 let vidím, jak i ona se posunula, jak i ona má jiný přístup k dětem. A není to, ono to jako na první pohled není patrný, ona používá podobné metody, jsou jako tak, jak jsme se to naučili my, že jo, na té paně. Ale ten přístup k těm dětem, ten vnitřní, tam prostě je to v tom vidět. No tak já si myslím, že to není o těch vnějších věcech, jestli používám nebo nepoužívám Montessori pomůcky. A jestli to jedu podle Waldorfské školy nebo podle ŠVPčka klasického, že to je opravdu o tom vnitřním náboji, o tom potenciálu, který tam jako člověk do toho dává. No a já jsem si vždycky myslela, že to není v tom řediteli tak úplně. A asi trošku jo, no, že tam jako musí být takovýhle to nadšení, který je cítit z toho Karla. A taková jako víra v to, že ty lidi, že to fakt dají. No, tak. Já jsem ještě možná chtěla říct jenom malý detail vlastně k existenci těch nových divných škol, jako je ta naše, že vlastně třeba já, když se jakoby přemýšlím sama pro sebe, jako proč je důležitý, aby taková škola byla, a přičemž mě jako trošku osobně třeba jako trochu vadí, že tam máme to školní, jo? Že jsme jakoby vlastně jenom pro nějakou sociální skupinu a to tak jakoby úplně jako v tomhle se s tím úplně jako nestotožňuju, ale jakoby vlastně já si to jako sama pro sebe, mi přijde, že jsme důležitý jako z toho důvodu, aby jsme jako ukázali, že to nějak jde, jo. A že prostě, aby jsme ukázali, že to třeba jde nějak jako úplně jinak taky, jo, že jste viděli, že u nás to jako je úplně jinak. A jako my máme zase možnosti, které jako si uvědomují, že jsou luxusní, jo. Třeba to, že máme ten tým lidí, který byl vybraný pro přesně tuhle školu. A tak, ale jako my myslím si, že jakoby ten náš příspěvek, jako kromě toho, že třeba ty konkrétní děti, které se teda k nám dostanou, tak jsou nějak u nás třeba spokojení, takže může být, že fakt jakoby ukážeme v těch, jako kdyby pro někoho, z pohledu někoho třeba luxusních podmínek, experimentálních podmínek, že můžeme prostě ukázat, že něco jde udělat třeba úplně jinak, jo. Tak to mně přijde, že v tom může být smysl té naší školy i třeba pro ty děti, které se k nám třeba nedostanou. A pak jsem chtěla ještě jenom poukázat na význam takovýchhle škol jako pro učitele. Jo. Protože jako třeba učitel, který, já třeba nejsem původní učitelka, ale v nějakou chvíli v životě jsem se v tom nějak jako našla, přijde mi to teď pro mě smysluplný. Tak já prostě mám možnost jít na nějakou školu. Já jsem si to taky jako zkusila, byla jsem na Gimplu, který je docela jako prestižní, ale hodně jakoby zajetej v systému. A já tam jakoby můžu zajet se do toho systému, ale tím jakoby přijdu
o ty svoje hodnoty, s kterýma jsem jako do té školy šla. Nebo tam můžu být v tom systému a věnuju jako strašně velkou část své životní energie na to, že se jakoby obhajuju pořád dokola a že se v tom systému jako snažím přežít. A nebo můžu být v takových jako v uvozovkách luxusních podmínkách, jako mám teď. A já jsem teď třeba hrozně ráda, že pro tohle svůj životní období, já jako nevím, jestli budu pořád ve škole, to prostě fakt netuším, ale jako, že tyhle podmínky mám a že se můžu jako pedagog jako rozvíjet. Jo? Já když jsem si reflektovala tenhle rok, tak mám pocit, že jako nikde jsem se nemohla ten rok jako naučit, co se týče práce s dětma víc než tady. Jo? Protože mám pořád tu možnost diskuze s kolegama, reflexe a tak, takže si myslím, že význam těchto škol i proto, aby třeba jsme se mi jako učitelé mohli v nějakých podmínkách dobře rozvíjet a co s náma pak bude dál, to se uvidí, jako třeba opravdu nějakým způsobem můžeme ovlivnit i ten mainstream školní. Tak, děkuju. Kdo má další dotaz? Ještě máme asi čas. Mě leží v hlavě otázka na pana Fertika, jak jste říkal, že jakoby je vlastně jako dobrý, že tyhle ty školy vznikají, protože to může otevřít oči tomu státu, ale že by bylo blbý, kdyby jakoby ten stát, ten systém to převálcoval. Tak jakoby v čem je to blbý, jako že to vyselektuje ty děti nebo rozdrobí jakoby nějaký ten základní, tu základní lajnu? Ano. No, je to tak, že prostě ten opravdu velký problém českého školství je, že dělí ty děti velmi brzo de facto podle vzdělání rodičů, jo, když to zjednoduším. Teda někdy už dneska mateřských školek, ale samozřejmě od jazykových škol, potom víceletých gymnázií. Ve velkých městech je a v určité společenské vrstvě, ve střední vrstvě, je vlastně povinnost přihlásit dítě na víceleté gymnázium, aspoň se o to pokusit, protože jinak má vaše okolí pocit, že ho z toho zahodili do koše, že vlastně nestojíte vůbec o něj. A to já vidím jako velký problém. A jakkoliv jsou mi tyhle školy sympatické ze všech těch důvodů, které tady padly, se kterými 100% souhlasím, no tak jako je to reálně tak, že ta vzdělanější vrstva si zařizuje školy pro sebe. Jo? A to prostě je problém, protože v těchto školách se ty děti s určitýma dětma nepotkají. Jo? A to já prostě vidím jako problém. Já vidím jako jedno opravdu z velkých rolí základní školy, jestliže jsem říkal, že ta škola si bude hledat nějaký jako nový, je ten sociální kontakt, je to sociální svorník, je to způsob, jak držet tu společnost pohromadě. A to se nám rozpadá pod rukama. A jestliže prostě 30% těch aktivnějších, bohatších, vzdělanějších si prostě zařídí školy pro sebe, tak má ta společnost problém. Děkuju. A ještě ale jakoby, to nemusí být podle mě jenom na rovině toho soukromého školství, ale vím třeba o škole v Praze, která je velká, prostě na těch největších a nabízí ten tradiční model, ale vedle toho má i třídy Montessori a začít spolu. A existují tam jakoby vedle sebe. Tak ale myslím si, že vlastně ale ta selekce už je i tady, že jo? Přece ten rodič, který dá do třídy dítě do třídy Montessori nebo začít spolu, tak vlastně už i na těch už i v tohle selekce přece. I to je pravda. Ano, samozřejmě. Často se mluví o tom finském vzdělávacím systému, to je jenom připomínka, tam opravdu tu volbu vlastně nemáte. Jo? A ten systém tvrdí, že každá škola, ta vaše za rohem, je ta nejlepší, je srovnatelná s těmi ostatními. Podstatné je, že v tom Finsku tomu ti rodiče věří. A prostě berou to, že je to tak. A tenhle ten systém teda k nám není přenositelný, jak říká jeden kolega, protože máme málo Finů u nás. To je jakoby jeden z modelů, on to není jako jednotná škola, jo? Ale je to prostě jakýsi veřejný systém, který má vysokou míru důvěry. A u nás ten veřejný systém nemá vysokou míru důvěry.
A mně připadá hrozně důležité, že kromě toho, co tady bylo řečeno, že každá škola je firma, snaží se získat zákazníky, tak mně připadá jako strašně silné téma, že budeme schopni si formulovat, co je veřejný zájem v oblasti vzdělávání. Jo? My jsme s pojmem veřejný zájem přestali pracovat. Vlastně hledáme každý svůj rodičovský individuální zájem, protože teda děti máme teďka zrovna a nevíme, co s nimi dělat. Ale a já tohle to chápu a respektuju, protože každý to takhle má. Prostě nemůžete zapřít své dítě nebo jenom velmi obtížně. Ale vedle toho si jako řekněme, co je ten veřejný zájem. Prostě jo, já vnímám takovéhle shromáždění a to, že tady sedíte, je, že vy tady přece nesedíte jenom kvůli tomu, že někam chcete narvat svoje dítě. Jo? To byste si zařídili nějak sami. Jo? Ale vy nějakou částí své osobnosti vnímáte, že existuje něco jako veřejný zájem. A proto já na tohleto riziko upozorňuji, protože si myslím, že formulovat veřejný zájem je zásadně důležitý. Děkuju, teď se to řekl přesně. Kdyby asi tady ty lidi, co sedí, chtějí to dítě někam dostat, tak to i v rámci těch letov můžou. Ještě jsem předtím nereagoval na pana ředitele, že máme tu, jako ta svoboda je pro všechny stejná, ale ty příležitosti, jakoby ta možnost těch realizací není. Už třeba tím, že prostě Klatovy jsou druhý nejříčší okres a opravdu, když se člověk podívá na mapu Waldorf, Montessori nebo i rodiče Vítání, a takhle si ty puntíky rozhází po té České republice, tak to jsou lvy. Opravdu docela daleko a ta oblast je řídká, takže ten tlak ze spoda, aby se to formovalo přímo, zaťukali jsme na město, podívejte se na asi 60, tak jako najděte ředitele dobrýho, to nebude fungovat. Ale jak říkáte, opravdu tady asi sedí lidi, co to chtějí prosazovat i jinak, protože no, řekněme si upřímně, než se něco stane, tak ty děti půjdou k maturitě asi tady. A to je třeba si uvědomit možná, že ještě to tady neprokouk. Ok, pozitivní vždycky. Tak. Další dotaz. Děkuji. Já bych ráda reagovala na to, co tady teďka před chvilkou zaznělo. Já jsem vysokoškolák z vyšší střední třídy. Odpovědně říkám, že než bych dala své dítě na víceletý gympl, jo, tak ho radši pošlu někam úplně pryč, protože by ho to zničilo úplně stejně. Jestliže nechci teda vyselektovat své děti, protože je pravda v tom, že se pak se spoustou věcí nepotkají, nebo se spoustou vrstev té společnosti nepotkají, tak pak už mi teda zbývá jenom ta možnost uplatnit svoje rodičovská práva a rodičovské kompetence, které vlastně mám, a tlačit přes SRPŠ a tlačit prostě osobně na toho ředitele té školy a prudit a edukovat další rodiče v tom, že oni jsou taky kompetentní, i když ta škola je tak mnohdy nebere, a vytvářet prostě ten tlak jako uprostřed, z prostředa. Jo? Nabůrat se do toho s tím, že ano, já jsem tady, mám práva jako rodič, a já chci, aby moje dítě chodilo do, nebo nechci, ale není jiného vyhnutí, než aby moje dítě chodilo do vaší školy třeba, ale chci se spolu podílet na tvorbě nějakého programu, ovlivňovat ty osnovy, protože já vlastně můžu. No, já jsem rodič a přítel školy. Já vám budu jako tak cvičně oponovat, jenom malinko, jo. Já na jednu stranu si myslím, že ano, že ten veřejný tlak těch rodičovských skupin je hrozně důležitý. Jednak na ty školy, ale hlavně na místní politiku. Jo, to znamená třeba nutit to zastupitelstvo, aby vybíralo
nové ředitele poučení, protože to je nejistější cesta, jak se ta škola může proměnit. Ale chtěl bych jakoby upozornit ještě na jednu věc. Tady je ještě jakoby druhý problém. Když ta škola má jako velmi širokou paletu rodičů s velmi různými představami o tom, zvláště velká, co vlastně je to ta správná škola. A tak jako je správně, že rodiče vyjadřují nějaký svůj požadavek vůči škole a formují objednávku, tak na druhou stranu si jako rodiče musíme uvědomit, že ta škola musí mít svoji autonomii pedagogickou. Tam musí být hranice, kde ta škola řekne, tady v podstatě takhle prostě, tady je to naše jakoby profesní území a tady my to budeme dělat jako podle svýho. Když jsem mluvil s Ondřejem Šteflem ve chvíli, kdy zakládal SCIO školu, tak mi říkal, no, my jako s těma rodičima hodně mluvíme, jak to si to představujeme a tak dále, no a pak, když s nima podepisujeme tu smlouvu, já nevím, jestli to je pravda, jo, to všechno usvědčíte ze lži, tak jim řekneme, no a teďka nám tady podepište, že nám do toho, prosím vás, 2 roky nebudete kecat, jo. Prostě my vám jako nabízíme prostě nějakou nabídku, takhle my to chceme dělat, ale když už nám to dítě dáte, tak prosím, nechte nám to dělat podle svýho, protože jako jinak upřímně řečeno, skupina aktivních matek dokáže tu školu rozebrat prostě do posledního kolečka. Takže, jako, ale berte to jako, ta námitka je vstřícná, jo? Já jakoby ten rodičovský hlas považuji za hrozně důležitý, ale má to nějaký meze. Jiný ředitel, pan Beran z Kunrati, což je taková jako v Praze velmi jaková žádaná vyhlášená škola, ten vždycky tak jako depresivně sedí a říká, člověče, my jim pořád jako víc a víc vysvětlujeme, proč a co jak děláme, a oni nám do toho čím dál tím víc kecají. A nemyslel to úplně, že to je jenom dobrý. Jo, prostě je to, tyhle věci nemají jednoduché řešení. Jo. Prostě je to vždycky jako velmi vyvažování obou těch stran, ale já si prostě myslím, že ten rodičovský tlak musí existovat. Prostě bez toho se ty školy pravděpodobně měnit nebudou. Já ještě na to jenom budu reagovat. Já opravdu nechci rozložit, nechci spolu s klubem podobně nastavených matek rozložit školu, to v žádném případě. Asi teda potom v tom případě je to na tom sednout si se podobně střelenýma matkama, s tím ředitelem té školy a lavírovat o tom, ne co může škola udělat pro mě, ale co já teda můžu udělat pro tu školu, aby jsme na tom participovali všichni. Jestli já jako rodič, který má svý práva, zároveň má té škole co nabídnout třeba. Kluci, můžu? Ne, já jenom tady byla nakousnutá jedna věc. Já právě pořád vidím stěžení a zásadní to, že nerozumím té neprůhlednosti, když umisťuju to dítě, ať už teda do školky nebo do školy teďko, že právě dopředu má ten rodič tak strašně málo jako informací, že potom nutně musí, když to dítě umístí, musí právě docházet k těmhle těm věcem. Jo, že prostě já nevím, kdo to moje dítě učí, nevím, jaké je, potřebuju to vědět, chci nad tím mít kontrolu. Kdyby prostě, jak říkal Standa, kdyby, já vím, že ten ředitel nemůže dát 100% informaci, ano, tahle paní učitelka bude celých 9 nebo 5 let mít vaše dítě, to je jasný. Ale kdyby tam byla snaha, ano, vypadá to, že tyhle ty 3 paní učitelky budou mít první třídy, pravděpodobně, neberte to jako 100% informaci, ale vypadá to tak, můžete se na ně přijít podívat a můžete si třeba dát prioritu, raději bych, aby moje dítě šlo k téhle paní učitelce. Tak když si ten rodič vědomě toho učitele, nebo i to dítě, samozřejmě vybere toho učitele, tak já potom nemám vůbec problém dát mu veškerou svoji důvěru. Mám to takhle teď nastavené ve školce u syna, kde já těm paní učitelkám 100% věřím a jako nekontroluju každou činnost, co oni s tím dítětem dělají, protože mají moji důvěru. Ale prostě je to štěstí, že jsem měla možnost umístit to dítě tam, kam jsem chtěla. A rozhodně to bylo přesně tou klatovskou cestou, kdo se s kým zná.
Jo, takže v tomhle je pro mě úplně zásada. Já nepotřebuju kontrolovat toho učitele každodenní jeho jako kroky, protože sama jsem učitelka a taky jako nechci, aby 60 rodičů, polovina je rozvedená a má každý jako jiný názor na to svoje dítě, aby mi do toho jakoby krafali. Ale prostě dopředu, kdyby tam prostě ty vztahy nějak fungovaly, tak to může úplně nádherně fungovat. Já bych navázala tady na tu školu. Já jsem teď matka prvňáčka a jsem taky přítel školy s RPDŠ. A já jsem taky dostala nějakou tu funkci v té třídě, že jo, tak někde tam sedím s těma ostatníma rodičema, s paní ředitelkou se občas vidíme dvakrát do roka. A já jsem s paní učitelkou navázala skvělý kontakt a ona za mnou přišla, já za ní a říkám si, tak máme podobně smýšlení, co udělat pro ty děti tak, aby vám to nenarušilo ten roční plán, protože vím, že vy je musíte něco naučit za ten rok, ale ta, vlastně jakoby ta výuka se dá obohatit něčím. Tak pojďme si říct, co by vy jste očekávala, já co očekávám. A vyšli jsme si krásně stříc. Já jsem pro ně udělala projektní dopoledne. Paní učitelce to naplnilo prvouku z nějakého důvodu. Hodili jsme tam matiku, češtinu, děcka byly nadšený. A vím, že tohle si můžeme třeba jakoby dovolit dvakrát, třikrát do roka. A je to o tom učiteli. Jo, paní ředitelka má projekt Zdravá škola, nebo co, že to tam mají. A nějaký ty projektní dny tam mají jako zakomponovaný. Samozřejmě paní učitelka to nemůže obsáhnout, když tam má ty prvňáky, jich tam 30, že jo, jeden běhá, skáče, třetí sedí. Tak vyzvala ty rodiče. A teď řeknu zkušenost svoji. Já jsem si stoupala před těch 29 dalších rodičů a říkám, pojďme si říct, kdo má zajímavé zaměstnání, můžeme vyhovět paní učitelce a pomocí. Zase 9 rodičů bylo vyděšených. A já tam stála sama. 29 rodičů bylo vyděšených, protože jste poukázala na to, že oni mají kompetenci, kterou drží. A doteďka jim jako nikdo neřekl, vy jim můžete nějak použít. Jo, vy jste tam kompetentní. Jinak já na téhle škole mám dítě, mám ho v té 5. třídě pro změnu a nám to tam takhle jako funguje úplně stejně. Já jsem si prostě došla za ředitelkou, řekla jsem, že vím, co je v osnovách a že se může obrátit pak, když bude něco chtít. Dělala jsem jim projekt na podzim na téma, jak si nenechat ubližovat. Protože je to ono, ne co může škola udělat, nejen co škola může udělat pro moje dítě a co já pro tu školu. Jo, a dá se to tam takhle potkat. Jo. Zase můj pohled. Dá se to tam potkat, ale zase jako u té náhody a u té vlastně netransparentnosti. Ale asi už bych to moc tady se tam nebagroval. Nebo jestli ještě má někdo k tomu něco dalšího? Tady k tomu? Ne? Dobře. A další téma má ještě někdo? Nebo už půjdem domů? Nebo... Jo. Aby to bylo slyšet v záznamu, teda, jaké má plány se zařizováním nových škol? No, já o tom teda asi nevím nic víc, než jako veřejně třeba k nalezení někde na našich stránkách, že příští rok by měla vzniknout škola v Olomouci a v Brně, to už, tam už je to rozvitý, už teď je to ve fázi, kde se vybírají průvodci a pravděpodobně taky v Praze na Petřinách. A co se týče jako další, to by mělo být příští rok, a co se týče toho dalšího, tak vůbec nevím teda jako žádný konkrétní místa. Nicméně vím, že jako by to chtělo dál rozjíždět a co jsem slyšela, tak jako, že bude záležet prostě na poptávce rodičů. Jako co se týče jako Klatov, tak vůbec netuším, jako určitě až někoho z toho týmu potkám, tak se na to můžu zeptat. Ale já jako úplně nevím, jak je to s tou jako velikostí školy. Jo, protože třeba ta naše škola je teda, začínáme se 100 dětma, myslím si, že ta Olomoucká už bude začínat jako s mín dětma, nevím, jestli s 60 nebo něco takového, ale jako úplně nevím, jestli by šlo do toho jako založit něco úplně malého a nevím, jak Klatovi, jakoby, kolik by měli zájemců i třeba z těch vyšších ročníků. A jako to je těžká otázka, na kterou já vůbec nedokážu odpovědět, ale to, že SCIO jakoby těch škol chce založit postupně víc, to tak je.
Já bych se chtěla zeptat ještě na to, jestli máte nějaký nápad tady pro Klatovy. Jste se seznámil docela s naší situací. Nemám. Nemám, protože jednak já tu situaci neznám zase tak jakoby detailně. Jo. Musel bych znát jakoby ty základky, to, co tady kolega říkal, no, tak to neznělo úplně nejvstřícněji. Pořád bych jako hledal ještě třeba nějakou možnost založit třeba nějakou jakoby třídu v rámci existující školy, pokud by k tomu zřizovatel byl ochotný, pokud ne, tak bohužel teda ta cesta založit si tu vlastní školu prostě není úplně na smysl. Ale berte to tak, že já si netroufám vám radit, protože tu situaci opravdu málo znám. Jo, znám ji jenom zprostředkovaně a za jedno dopoledne tady. Děkuju, ta úvaha právě byla taková. Jedna třída specifikovaná, aby právě se pak nestalo, že tam 29 zaražených rodičů, aby se tam dostali ty, co nebudou ti zaražení, a jak jste mluvili o těch nálepkách, jestli to má nálepku nebo ne, tak si myslím, že to není z tohohle pohledu důležitý, že to záleží na té osobě, ale když už to má tu nálepku, tak to v rámci toho přechodního období, než se to trošku ty principy zažerou do té společnosti, je důležitý právě proto, aby tam nevznikaly ty aktivní skupiny a ty zaražení skupiny, které potom vydávají energii jako proti sobě zbytečně. Nálepka je opravdu v tomto smyslu důležitá jako obchodní značka. Prostě víte, kam to dítě dáváte a není to jedno, jestli to je Waldorfská nebo Montessori, jedno to není. Ale samozřejmě může být škola, která není ani to, ani to, ani to. Přesto může být kvalitní, ale musí umět jasně pojmenovat, co nabízí. Jo? A já když jsem i tam v té prezentaci ukazoval prostě 10 rozdílných modelů, každá ta škola byla v principu jiná, ale všichni měli jasně pojmenováno, co těm rodičům nabízí. Tak. Ještě paní učitelka. Tak já jsem tady teda pochopila, že to teda hodně stojí na řediteli a na zřizovateli. A my tady teda máme pana ředitele a zástupce zřizovatele v jednom. Takže bych se ho chtěla teda zeptat jako na jeho názor, jak na to teda. Nevím, jestli je to srozumitelný, ale možná... Jak teda na ty ředitele, na toho zřizovatele? Jak na ředitele? No to nevím, že my jsme takový zřizovatel, že nás je tam 7 a každý dělá všechno tam ještě a sám sebe zřizovat nemůžu ještě. Ale my jsme prostě, když jsme chtěli něco změnit, tak jsme si říkali, už nespoléháme na to, že přijde něco ze zhora. Ze zhora přijde nějaký nesmyslný zákon, každý volební, co 3x za volební období se to může změnit ještě. Takže jako my jsme rádi, když nás nechávají ze zhora v klidu. Jo? Což ale pro někoho může znamenat, že nebude dělat nic, že jo? Když bude nechaný v klidu. Takže bylo zase potřeba, aby tam byl trošku neklid. Takže ty, co jsou ochotní a schopní nějakých změn, tak samozřejmě jsou cesty, jak měnit školu. Jsou zpracované programy, jak systematicky vlastně podporovat vedení školy, učitele. Těch programů je určitě několik. My jsme si jako škola prošli 2. A je to cesta na dlouhou trať. Takže od nějakého jenom uvědomění si, že by se něco mohlo změnit, pohledání to, co teda jakoby se má měnit, co máme, co by mělo být možná jinak, co, koho do toho zapojit, do té diskuze, protože to je skutečně jako hodně složitý. Ale na druhou stranu, když si nejsem jistý, tak jako si říkám, že stačí používat nějaký úplně selský rozum. Prostě nedělat nějaký složitý rozhodnutí, ale prostě snažit se o to, co by mohlo mít úspěch a podporovat lidi, kteří se o to snaží spolu se mnou, aby jsme šli stejným směrem, aby jsme netahali každý za jiný kus nějakého provazu. Já jsem měl to štěstí, a to jsou moje zdroje k tomu, co dělám, že jsem navštívil školy v různých zemích. A pro mě to bylo nesmírně inspirativní, když to v svýho času byla naprostá utopie, to, co jsem tam viděl. Ale za první mi to ukázalo, že těch cest je spousta. Že prostě vůbec tak, jak naše školství existuje, tak, jak všichni si myslíme, že se má učit a každá paní, tradiční paní učitelka to tak dělá, protože to tak zažila a rodiče to respektují většinou až do teďka. Takže vlastně těch cest je taková pluralita a takové možnosti, že vlastně cokoliv je dovoleno, jo? Pokud to tomu dítě nebude škodit.
Já sám si myslím, že je vlastně jedno, co se v té škole učí, jaký metody se používají, ale důležitý, s jakým vztahem a jakým způsobem, s jakým respektem a jaký atmosféře se to dělá. A pokud ten učitel tomu přispívá, tak jestli si zvolí zrovna tuhle nebo jinou metodu, tak je to celkem jedno. Jsou školy, které prostě nechají to dítě rozhodnout, dobře, budeme se učit, vyberou si téma, a to se mi líbí, že v té škole samozřejmě. A třeba jakou metodou by se to chtěli dělat? Vyhovujám tato nebo jiná? Jo, že vlastně dneska už těch cest je spousta. A teďka pro ty ředitele. Já si myslím, že je dobrý sdílet dobrý zkušenosti. Jo? Takže my třeba nám se osvědčilo takový, a to je úplně možná, co ty učitelé říkají i my nejvíc, vždycky nám dá, když se někde sejdeme, a se bavíme o tom, co kdo dělá, jak co se mu osvědčilo, nebo když je to na nějaké škole, tak si všichni fotí ty nápady a všechno možné, nebo se jdou někam podívat. Takže pro nás jako ředitele je nejvíc to, co někdo dělá a osvědčilo se mu to. Ne nějaká teorie na nějakých seminářích z Bruselu nebo něco, které stejně nejsou moc efektivní. Ale prostě to, co skutečně funguje a mít možnost, když jako si nejsem jistý, třeba tomu člověku zavolat a říct, hele, jak jste to dělali, jako prostě na co si dát pozor, aby se mi to povedlo. Takže my tomu říkáme, já nevím, nějaké sdílení zkušeností a naše projekty, které děláme v některých skupinách několika škol, a ještě jsem tady o tom se s někým bavil, ty školy se nesmí ohrožovat. Těžko budou spolupracovat školy, které si konkurují. Takže my skutečně v tom kruhu spolupracujících škol máme školy, které nejsou na jedné ulici nebo v jednom městě. Ty jsou naprosto otevřený vůči sobě, nemají tam problém si sdílet svoje know-how, půjčovat si svoje hotové projekty. Najednou vlastně zjistíte, že si ušetříte spoustu práce. Já když mám nějaký problém, tak volám kolegyni nebo kolegovi a ten mi ho pomůže vyřešit. Jo. A to mi nepomůže nikdo ze zhora, to mi nepomůže žádný zákon asi, musím si pomoct sám, ale hledám cestu, jak to zefektivnit, jak si ušetřit síly. A vlastně podobně to funguje v tom, třeba my jsme dělali s učiteli, a nejdříve s řediteli, pak s učiteli, že jsme se navštěvovali na školách, říkali jsme tomu kruh spolupracujících škol, každá ta škola ukázala to, co umí. Jo? Učitele tam vlastně si, a to je velký posun, dovolili někteří, bylo to teda dobrovolný, a pak už to bylo postupně víc a víc, pozvat si jiný učitele z jiných škol do tříd, ukázat třeba nějakou pěknou hodinu, nebo prostě jakoukoliv hodinu nějakou zajímavou, a samozřejmě jsme tam otevřeli nějaký témata, udělali jsme si ředitelskou dílnu na nějaký problémy a vlastně se takhle jako podporujeme. Ale to je cesta jakoby na dlouhou trať. Ale výborný je, že ty lidi vědí o sobě, že mají podobné problémy, můžou se na sebe spolehnout, řešejí to, nejsou jako sami. A když jsem byl první roky sám na to, tak jsem prostě jako z toho byl zoufalej. Co všechno musím dělat? Neskutečně administrativy, do toho schánět peníze, do toho přesvědčovat paní učitelky, že by mohli trošku na ty děti mín křičet třeba. A ještě sám samozřejmě k tomu jsem si vymýšlel nějaké svoje věci, které bych chtěl realizovat, ale prostě vůbec jsem neviděl ani horizont, že se mi to někdy povede. Jo? Takže to je ta zelená louka, tam jako proto jsem o tom možná i taky chvíli uvažoval, ale pro mě je větší výzva to, zkusit to, co dělá CIO škola ve své státní škole. Jo? Protože vůbec nevidím důvod, proč by cokoliv z toho nešlo. Prostě všechno jde. Jediný je, aby mi ty rodiče prostě do toho nehodili vidle. Proto bych zase jsem chtěl reagovat, jak jste říkal, že prostě ta přílišná aktivita rodičů to může uškodit někdy. Jo, že skutečně by se měly vymezit ty hranice té odbornosti školy a je to o budování vzájemné důvěry. Prostě my budujeme důvěru k vám rodičům a vy mějte k nám a teďka si to samozřejmě to o informacích taky, aby jsme si dokázali předat dost informací, aby jsme byli pochopeni. Jo, takže já třeba, když jsme zaváděli Hejného, tak ty rodiče tomu fakt jako někteří nevěřili a my jsme nechtěli dělat nějaký referendum o tom nebo něco takového. Jsem říkal, prosím vás, dejte nám čas a věřte tomu. Jo, funguje to, my se budeme snažit vás přesvědčit o tom a přesvědčili jsme. Jo, naši rodiče už teďka, myslím si, že všichni kopou za nás tomhle. Tak, ale abych se vrátil těm ředitelům, já prostě vím, že ten ředitel potřebuje taky podporu a pocit, že na to není sám, nejlépe když i se svými zástupci nebo zástupcem a potřebuje, pokud to neumí, nějaký vzdělávání jiný než takovýto funkční, kde se rozvíjí všechny paragrafy a co nesmí, aby ho nezavřeli. Ale naopak, co může, jaký jsou možnosti, jaký jsou cesty a měl by taky osobně se rozvíjet tak, aby to zvládnul, aby to dal. To znamená nějaký osobnostní a profesní rozvoj. A mě osobně tohle to jakoby
pomohlo a vím, že takový program existuje nebo existují, ale nevím, jestli ostatní ředitele by za prvý do toho chtěli jít. Může si to někdy si to objednali i zřizovatele pro ty školy. A za druhý, jestli u každého by to fungovalo. Jo, protože když to budu odmítat, tak samozřejmě to fungovat nemusí. Ale je to vlastně podpora. Podporování učitelů, podporování ředitelů v tom, aby byli dobrý. A tam, kde jsou větší problémy, tak ta podpora by měla být ještě větší. To znamená, měli by na tu školu možná přijít větší profíci nebo nějaký lidi, mentoři, kteří dokážou s tím pracovat. Mě osobně třeba, když jsem mohl z nějakého projektu získat kouče, což je drahá záležitost, dneska jako koučové fungují že ve firmách, fungují i ve školství, ale kouč je drahá věc, ale v některých projektech to bylo možné, tak vždycky jsem to chtěl, protože je výborný se jednou za týden, za 14 dní nebo za měsíc po Skypeu s někým domluvat, kterýho ani nemusím vidět celý život, jo. Ale zcela otevřeně o svých problémech a zkusit je řešit nějakým způsobem. Jo. Tak to prostě, když takovýhle ředitel třeba jako si s něčím neví rady a takovouhle podporu dostane, tak si myslím, že to je pro ně hodně užitečný. Jo. Ale těch cest je jakoby spousta a říkám třeba, my, co máme to občanské sdružení, tak my skutečně pomáháme těm, co chtějí a vůbec nepřesvědčujeme ty, co nechtějí, protože to bychom neudělali vůbec nic. Jo. To jako... Ono i tak, jako je to. Tak, já děkuju za poslední takhle odpověď, protože už ta beseda asi má ten čas, co by měla mít, aby byla efektivní. Tak bych měl pro naše hosty poslední nelehký úkol, a to sice bych je požádal ve dvou větách, aby něco tady pušmovskému vzdělávání a ratolesti popřáli a poradili jí, čeho se vyvarovat. Vzal bych to třeba v obráceném pořadí a tenhle nelehký úkol teda nejčím tam tady. Já jsem trochu vyděšená z toho. Já vám asi popřeju, abyste to nevzdali a abyste zároveň jako byly, zachovali si schopnost jakoby vlastně komunikovat se všema stranama tady toho složitého problému a nějak se jako neuzavřeli různým cestám, různým možnostem, které jsme tady slyšeli, jako že jich opravdu jako hodně, ale abyste určitě jako nevzdali to, co jste si usmysleli, že jako chcete tady do Klatov přinést nějaký svěží vítr do školství, protože si myslím, že, a to teda nejenom v Klatově, protože já v Klatovské škole vůbec neznám, ale celkově je to jako hodně potřeba. Děkuju Lence Beranové. Tak já vám samozřejmě taky přeju, aby mně se to hrozně líbí, co to tady roste, ta ratolest a tady to společenství, ale dobrý bylo, kdyby to ještě přineslo plody, takže já vám přeju, aby se ty plody dostavily, když to někdy trvá třeba trošku díl, jo. A hlavně, aby vaše děti je sklízely. Takže děkuju vám za pozvání. Obecně to nemrzí, ale chtěl jsem vám říct strašně toho víc, co jsem si připravoval, jo, a vůbec jsem to nestihl. Takže kdybyste někdo měl chuť a cestu kolem Chraštic, tak klidně se zastavte na kafe, já vám to dořeknu. Karel Derko. Hlas. Já vám přeju, aby nějakou zázračnou virovou nákazou tamhle pan ředitel plivnul do Klatov a nakazil 2 až 3 místní ředitele takovýmhle úžasným způsobem a aby z ratolesti byl rázem štěp s jablíčkama a ty děti to stihly a nemuseli jsme je mrazit a takový nepěkný věci. A děkujem za pozvání. Hodně úspěchů. Tak mně se to dneska hrozně moc líbilo, já jsem vlastně ani netušil, jako, že takovéhle skupiny existují. Když se přiznám, protože to už jako, nemáme teď potřebu, tak jako jsme v té etapě, ale jsem jako hrozně hrdý na to, že takováhle skupina je, že jako jsem ve společnosti, kde jako tohle to se děje. Je to jako fakt sympatické, jako je mi ctí, že jsem tady mohl dneska být.
A furt ještě jako myslím na to jako nějak ještě ovlivňovat jako tady místní politiky, jako nějaký ten lobbying. Tam furt jako hraje hlavou, já jako nevím, jak to vám neporadím, ale jako prostě zkusit to ze všech stran, ten sejra jako nahora. Přeju hodně úspěchů a děkuju. No tak já vám přeju vůli na tom, na té cestě, která vás čeká. Jenom vás utvrzuju v tom, že tu možnost a právo měnit ty věci okolo sebe máte. A až to budete dělat, tak pamatujte na ten veřejný zájem. To je fakt důležitá věc. Všechno nejlepší. A vám všem děkuju za pozornost, že jste přišli. Můžete se těšit na další workshopy asi v letošním roce a snad za necelý rok, tedy na radosti z poznávání 2017. Naschledanou.